A pár dôležitých vecí. Častokrát sa mi stáva, keď ten hráč robí tú zmenu smeru, že to vykonáva nejak takto, že naťahne tú nohu. Tady vzniká obrovský uhol medzi nohami a ako brzdu, tak aj odraz používa iba jednu nohu, čo je špatné. Preto je to treba na začiatok vysvetliť, že keď robí tú zmenu smeru, tak už zapojím tú prední nohu, ktorá začína vykonávať brzdu. Tým pádom tu mám viac sily, energie na to, aby tá vzdialenejšia noha vykonávala smeru a išiel som potom hráčovi. Môžeš? Veľmi rýchly. Ako náhle už viete nejaký koordinačný rebrík, stále je pár základných vecí. Začnem od hora. Takže ja hovorím vždycky vypnutý hrudník, to znamená, že stredný sa ho takto. Druhá vec je zapnutý kor. Ruce. Väčšina 90% detí má špatné používanie rukou. Začatek. Tohle je to správny pohyb rukou. Ruce zapojím do toho. Fajn. Ruce. Dobre. Musíme mať aktívne ruce i u zakopávaní a tie nohy zakopávajú ne úplne sem, že delám tohleto. Nedelám tohleto. Ja musím delať pod sebe, jo? Pod sebe. To zakopávanie je pod sebe, pretože když bežím, tak nebežím takhle, jo, ale už som aktívny. Vystavená špička. Fajn. Znovu aktívny, špička přitážená, jo, a snažím se do výšky, hop, do výšky. Poď. Áno, pozor na tú ruku, aby si nedával až moc hore, jo, tady. Vždycky je levá ruka a opačne. A posúvam sa dopředu. U tohto cvičení mám aktívny kotník, poď, vyskúšame. Začít na místě. Dobrý to začít na místě. Krok, raz, dva. Když jdeš pravou nohou, jdeš doprava. Když levou nohou, jdeš dole. Teď prava. Ta zadní je natažená, otočka. Jo, otočka, hop. Ďalší etap. Výpad, rotace, jedna, druhá. Hneď z toho ďalší. Raz, dva. Ruce a do toho si jenom na jeden. Hop, na jeden. Jo? Jo? Už je to hop. Jedna noha je novička. A ruce mi pracujú. Poď. Prava. Áno. Nevadí, drž to. Prava. Jo. Skôr, tak. Jo, takže dám Robko na Honzu, Honza v první mě sklepává, třeba já dám do lajny, ty pokračuješ, děláš oblouk na zadní klíčku a Tomáš jde na předek, jo? Tak jdem, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, jo? A jdem. Já startuju a prostě už to snažím někam tam nebo tam a on přesně to může takhle jakoby strát třeba do jednoho, ale když vidíš, že tam ten bránící hráč jde, tak se to snažíš seknout třeba do té druhé a už je tam nějaká jako variabilita, že to není jenom, že se to prostě dá do té moc. Prostor kolem sebe, začínáváš já pohybem, já jdu proti, sklepávám, ty dáváš na Piotra jde proti, já jsem pořád, takže Petr mě sklepne a já dávám do zádu, jo? A to stejná, co začíná z druhé strany, zase. Přihrávka do prostředka, když se zatížíkem, tak je sklepávačka, nebo se nabízí, sklepávačka a dává celou přihrávku.